Dobrý den, přátelé Kuchyně Lidlu. V dnešním receptu si připravíme dušenou klišku na česneku se šťouchaným bramborem a mrkví. Jako první si opečeme maso. Já rozehřívám tady ten rendlík nebo kastrol. Rozpustím sádlo. Maso okořením. Pomoučním. A opeču ze všech stran. Opečené maso přendám zpátky do té misky, kde jsem ho předtím pomoučnil. Přidám zbylé sádlo. A na tomto výpeku a na sádle orestuju cibuli. Hezky do zlatova. A zatímco se mi restuje ta cibule, tak si můžu také připravit přílohu, což bude bramborovo-mrkvová kaše. Rozehřejeme si máslo. Na másle spěníme nastrouhaný zázvor. A na spěněný zázvor dám nakrájenou mrkev. Tak 2 až 3 minuty nechám zarestovat. Potom podleju vodou a nechám doměka rozdusit. Cibuli přidáme ještě drcený česnek. Krátce zarestujeme. A přidáme hořčici. Já tady mám ještě bobkový list. A do takto připraveného základu vložím zpátky to maso, samozřejmě s tou šťávou. Podliju silným hovězím vývarem a dusím na mírném plameni do měka. Podle mých zkušeností ta kliška bude trvat zhruba takové 2 hodinky. Hovězí máme měkké, vypadá to opravdu famózně, musím říct, nekriticky se pochválím. To je krásná omáčka, nádherně se to táhne a připravíme si přílohu. Já tady mám rozdušenou mrkev na zázvoru. Rozšťouchám ji. Já jsem říkal, že to bude kaše, ale vlastně to bude spíš taková šťouchaná mrkev se zázvorem a bramborem. Mám tady vařené brambory. Přidám k mrkvi trochu smetánky, to nechám na vás, kolik budete chtít. Ale taková ta kombinace těch brambor, které jsou hodně syté a nějaké zeleniny do těch šťouchaček je opravdu skvělá. Já to dělám hrozně rád, ať už je to třeba dýně, celer, kořenová petržel, anebo i ta mrkev, kterou teďko můžete vidět. Lahutková cibulka. A můžeme servírovat. Jako první dáme ty šťouchačky. Řekněme tomu, že to bude takový nok. No a teď přijde to dušené hovězí maso na česneku s hořčicí. Úplně nakonec trošku posekané petrželky. A máme to. Vlastně velice jednoduché jídlo, které sice trvá trochu díl, protože prostě ta kliška si vezme svůj čas, ale věřím, že se to vyplatí. Moc vám děkuju za pozornost, mějte se krásně a přeju vám dobrou chuť.